Hello. We continue with the next presentation. Our next speaker is Tomas Sitar, and his presentation is titled Harbor, the solution to most of your problems with Docker Registry and then some. And with you can introduce yourself. Good luck. Thank you. Tak všichni vás zdravím. Přeji krásné dopoledne. Děkuji, že jste přišli. Já bych vám rád dneska povyprávěl něco o Harboru. Zeptám se nejdřív, kdo se s tou technologií setkal? Krásný. A kdo z vás ji už používá? Přímo máte na sezónu produkci? Super. Tak se zvědavě, jestli přesvědčím někoho dalšího, že ji třeba bude chtít používat. Než se ale k Harboru dostaneme, tak bych se vám něco řekl asi o sobě a o naší firmě. Trošku, abyste aspoň věděli, co tam děláme. Zhruba 40% své práce dělám DevOps, další 40 SRE a dalších 40 vychází na sysadmina. Jestli vám to dohromady nedává 100% času, tak ano, je to pravda. Většinou to zabírá mnohem víc práce, mnohem víc času a taky mýho volného času, ale to svým způsobem je koníček. Primárně pracuju s Amazonem, Amazon Web Services. A mimo to tak dělám hodně Docker a jako věci okolo toho. Takže pokud očekáváte, že vám tady budu říkat něco zajímavého kolem Kubernetu, tak se omlouvám, ale bohužel o Kubernetu toho úplně moc mnoho nevím. Jo, takže doufám, že ani ty otázky nahoře nebudou moc směřovat ke Kubernetu, protože reálně asi to nebudu schopen odpovědět. Jo, ale co se Harboru týče, anebo věci okolo toho nějaké kontejnerizace, tak to asi problém nebude. Už tady včera padla jedna otázka. Opravdu nemám žádnou spojitost s Harborem. Je prostě jen technologie, která se mi líbí a řekl jsem si, že vám tady o ní něco řeknu. I ty pozitivní, ty negativní stránky. Takže skutečně no affiliation. Jo. Harbor jsme začali implementovat v naší firmě relativně nedávno. Bylo to proto, že jsme právě používali klasický Docker registry se všema problémy, o kterých pak budu jim mluvit později. Bylo to šitý docela horkou jehličkou a reálně se to nakonec povedlo a na první dobrou nasazeno krásně to funguje. Takže si myslím, že to je technologie, která stojí za to, kterou bych tady rád právě představil trošku podrobněji, ale reálně bude to 100% code free. Rozhodně tady nebudu nikoho mučit, že bychom se koukali do nějakých konfiguráků a takhle. Spíš bych chtěl představit nějaký ten koncept a říct vám vlastně, co to nabízí, jaký featurey to má a který problém je to právě řeší třeba s těmi Docker registry. Takže tady máte nějaký contents, tohle to je, co bych s vámi dneska chtěl probrat. Primárně se to budu věnovat teda v tom porovnání a nějakým jako vylepšení, co se týká přechodu z Docker registry na Harbor. V další části bych teda rád věnoval nějaký čas jednotlivým featurem, který ten Harbor má. Samozřejmě featurey jsou pěkný, ale reálně žádná technologie není dokonalá. Harbor není výjimkou a jsou tady i nějaké problémy, na které jsem sám narazil a které, když o nich člověk neví, tak by mohl čekat jako budoucnost docela ošklivě vylískat. Takže určitě to je něco, co bych rád zmínil. No a žijeme v moderní době, existují tady nějaké obláčky a rád bych se vám právě taky povyprávil, jak jako si stojí Harbor v porovnání například s ECRkem v AWSku nebo oproti artifact registry, co jsou v Google. Google Cloudu. Tak jo, začneme nejdřív něčím úplně obecným. Harbor jsou čistě kontejnerový registry. Nic jiného to neumí, ale reálně to dělá docela dost dobře, což si myslím, že je lepší, když to fokuse svoji zaměření čistě na tady tu jednu věc, než aby to dělalo špatně 10 jiných. To znamená, pokud hledáte nějaké univerzální řešení, jako Nexus, tak tohle to určitě není ta cesta, ale pokud hledáte jako něco, co vám pohodlnou cestou zajistí přístup ke kontejnerům, tak určitě skvělý. Projekt je to založen v roce 2014, nebo se tak vyloup na světě. Už v roce 2020 se stal CNCF graduated, takže to, že vám říkám, že ho můžete používat, není jenom můj subjektivní názor, ale reálně už CNCF komunita si to myslí taky. Je pár větších projektů, který Harbor již používají.
Nemyslím si, že jsou to úplně známá jména, ale reálně jsou jejich partnery třeba i VMware, takže pokud taková velká firma jim věří, tak si myslím, že asi to nebude úplně špatná technologie. Je to technologie ve velmi aktivním vývoji. Třikrát do roka mají major release, který předává nové funkce. Minimálně ještě mezi tím tak bývá jeden, dva releasy na nějaký minor verze, které občas předávají v nějaké funkce, ale většinou jsou to hlavně bug fixy. Mají nějaký jako support historicky těch verzí, ne všech, ale nedočetl jsem se, jestli mají vyslovat nějaký LTSka, ale supportují určitě některé verze i zpětně, takže člověk nemusí jako upgradeovat každé 4 měsíce na novou verzi, aby měli všechny security patche, ale většinou se snaží tam dostat i něco zpětně. Což si myslím, že je taky fajn, protože technologický dluh je hnusná věc a nemám všichni čas jako aktualizovat non-stop a musíme se věnovat i jiným věcem. Že? Co si myslím, že je další důležitá poznámka, tak je to, což už vyplývá z toho, že je to CNCF, je to nástroj zdarma, je to open sourceovaný nástroj pod licencí Apache 2.0, takže můžete si ho upravit, můžete si s ním dělat vlastně, co chcete. Dobře, to jsem přehnal. V rámci licence Apache 2.0 si s ním můžete editovat a přizpůsobovat. Určitě i Harbor jako podporuje to, že když jim přispějete nějaký commit do kodu, tak jsou z toho docela rádi. Pravo tam vidíte i linky na jejich oficiální weby, respektive na GitHub a jejich oficiální web. V zásadě většinou chodím akorát na ty GitHubové stránky, protože k tomu se dostaneme taky, ale jejich vlastní web a dokumentace nejsou úplně dokonalý. Než se ale dostaneme k Harbor jako takovému, tak si myslím, že je důležité si něco málo říct o těch Docker registry a vlastně proč by měl člověk, nebo proč by člověk chtěl přejít na něco jiného. Ti z vás, kdo s Docker registry ještě nějakým způsobem pracovali, tak si určitě všimli, že prostě nemá to žádný hezký frontend. Pokud jste, zeptám se ještě, kdo z vás jsou vývojáři, tady, výborně. A kdo z vás tady dělá SRE nebo je nějaký sysadmin? Jo. Super, tak to je krásný. Obě skupinky jsou tady, takže znáte tu bolest z obou stran. Když vy z jedné strany se snažíte to nějakým způsobem udržovat a vývojáři po vás něco chtějí a nikdo neví, proč něco nefunguje a všichni se mezi sebou snažíte domluvit a jediné, co vidíte, jsou nějaký logy a clíčko. Tak krásný. Tak přesně tady to ano, můžete mít nějaký jako neoficiální GUIčka, které existují, nebo WebGUI. Jsou, řekl bych na tu dobu, kdy to vzniklo jako hezký, ale prostě ta technologie už je překonaná a rozhodně bych to nechtěl nadále využívat. Naše zkušenost s tím byla strašná. Tak, co dál? Žádný user management. Ano, je tam nějaký ten password soubor, kde si člověk může přidat nějaké jako přístupy, ale reálně je to krkolomný, je to bolestivý a rozhodně to není flexibilní řešení. Granulární přístup je asi taky jedna z věcí, kterou člověk řeší, aby mu náhodou nějaký vývojář omylem nesmazal třeba produkční image, že ho někde kam nemá mít vůbec přístup, když to bude nějaký nováček. Protože to je pravda, že vlastně Docker registry to úplně jednoduše neudělá, když vlastně by musel mít přístup tomu clíčku a dělat něco navíc. Že? Takže zase to je druhá věc, samozřejmě možná security through obscurity. Další věc, automatizace. Harbor, že jo, má spoustu krásných utilitek, Docker registry fakticky žádnou. Co si nenapíšete, to neumí. Takže ano, je tam nějaká metoda, možnost cleanupu přes jako jeho apíčko, ale v zásadě je to akorát garbage kolekce, nic víc, to jako neumí, něco si člověk naskriptuje, tak tam opravdu není. A to je právě ten problém. Takže reálně člověk neudržuje jenom technologii, kterou si někde sežene, ale reálně si musí psát ještě vlastní skripty a je tam overhead na to, že někdo musí udržovat navíc ty skripty. Skripty zastarávají, že? Takže reálně to pak někdo musí updateovat a pak když přijde vývojář po nějaký době nebo musí se podívat na ten skript, který psal před rokem, před dvouma, tak zjistí, že už to není to, co to bývalo. A to je třeba i důvod, proč my jsme přešli na Harbor, protože z ničeho nic, jenom naše skripty, které udržovaly právě ty registry v optimálním, relativně optimálním stavu, tak z ničeho nic jedné přestaly fungovat. Nepřišli jsme na to, proč. Registry se udržovaly krásně plný, aby nám samozřejmě kapacita disku nedošla, tak jsme začali hotfixovat řešení, začali jsme odmazávat nějaký image, klasický fuck up. Ale bohužel prostě s tím člověk se nedělá takový život, když má člověk nedokonalou technologii. No, naštěstí se tady objevil Harbor. Samozřejmě technologií, kterých tu je
Je to jedna z technologií, takových technologií je samozřejmě několik, ale pokud jste si je prošli, což předpokládám, že určitě většina z vás nějakým způsobem je zkoumala, tak žádná z těch technologií, jako je Quay nebo Nexus od Sonatypu, tak prostě není buď free, nebo má nějaký jako jiný defekt, který většinou člověk nechce využívat a hlavně za to nechce platit třeba 30-40 tisíc dolarů ročně. Hlavně ten Nexus. No. Takže vlastně se tady objevil nějaký Harbor, který je opravdu free, který má spoustu krásných feature. A co je na něm krásný, tak je vlastně vybudovaný jako nadstavba nad Docker Registry. Což znamená, že má krásně kompatibilní APIčko. Pokud používáte Docker Registry, klidně můžete v zásadě s minimální námahou nasadit Harbor a používat všechnu vaši infrastrukturu, tak jako doteďka ani do to nepozná. Má to i stejný souborový systém. Tím myslím, že jednotlivý manifesty a všechny vlastně věci se ukládají úplně identicky, jako to bylo v Docker Registry, což zásadně není úplně podstatný do momentu, kdy se třeba s Harborem něco nestane a vy budete potřebovat nějakým způsobem rychle se dostat k těm imidžům. V tomhle případě jste schopný prostě normálně na stejný souborový systém znova spustit ty Docker Registry a ono to bude fungovat. Jo. Nedoporučuji vám do těch Docker Registry cokoliv pushovat, protože tím Harbor rozbijete, on to imidži nebude vidět, protože je vlastně stavěné databázy, ale jako hotfixovaný řešení, kdy potřebujete prostě aspoň udělat release nebo já nevím, něco prostě nasadit, tak tohle to jako funguje skvěle. Jo. A pořád je to prostě technologie, která je fakt v dynamickém vývoji a nikdy netušíte, co se s tím úplně stane. Jo. Takže tohle to si myslím, že je jako krásná přidaná hodnota. A omlouvám se, jak si nevystoupnu k tomu mikrofonu, že mi to nikdy bere a nikdy ne, tak na to trošku hlasitější chvíl. No? Takže nad rámec tady toho, že to má nějaký stejný základ, tak je tam opravdu spousta featurek, který si myslím, že ho dělají ne nezbytně jedinečným, ale určitě zajímavým ke zvážení. Jak jsem zmínil na začátku, user management. Je to jedna z důležitých feature, které Harbor má. Podporuje jednak LDAP, jednak OIDC. Můžete mít i místní databázy. Je tam zajímavý problém, který teda se ale dál řeší. V momentě, kdy vlastně přepnete na OIDC nebo LDAP, tak se místní databáze deaktivuje. Takže jako není tam možnost mít vysloveně lokální usery a k tomu nějakého providera vzdáleného. Aspoň to jsem si dlouho myslel. Reálně kvůli tomu, jak je psaná ta dokumentace, tak to člověka ani nenapadne, ale existují tam nějaký robot accounts, což v zásadě je náhrada těch lokálních účtů z té lokální databázy. To znamená, člověk je schopen mít jako uživatelské účty, kde se tam může připojovat vývojář, může tam prostě nějakým způsobem pracovat to, co potřebuje, ale zároveň můžete mít programatické účty, právě tady ty roboty, které může využívat, nevím, co používáte, třeba nějaký Ansible nebo cokoliv, nevím, nějaký playbooky, nebo co používáte Jenkins na buildění třeba, tak ty se můžou právě připojovat k tomu Harboru přes kredence tady těch robotických účtů, které mají spoustu hezkých feature a zároveň jsou schopni, můžete je třeba aktualizovat, může být dočasný, to znamená, že i z hlediska bezpečnosti je tam nějaký nebo ohled na bezpečnost tím, že vlastně můžete recyklovat hesla třeba. Jak jsem zmínil na začátku, právě, že máte třeba nějakého nového vývojáře nebo někoho, koho nechcete pouštět úplně třeba k produkčním imidžům, tak jsou tam i role. To je super věc, že můžete opravdu ty lidi oddělovat i nějakým způsobem granulárně podle oprávnění, který myslím, že těm roli můžete i trošku editovat, tím si přiznám si, že jsem úplně jistý, ale určitě jim můžete omezit přístup k věcem, ke kterým prostě by jim přístupy neměli, aby neprovedli něco škodlivého. Další nádherná věc, scanner, vulnerability nebo CVček. Je těch registrů víc, který určitě tohle to mají. Nexus je jedním z nich, už jsem ho zmiňoval předtím, ale tam vlastně vidíte jenom nějaký overview, kde vám to řekne, máte tady spoustu chyb, ale už vám to vlastně řekne, co ty chyby obsahují nebo proč tam jsou. Harbor má v sobě integrovaný vlastně Trivy scanner, je to free utilitka, která vám jednak zobrazí krásný overview, má to dokonce i hooky, že si to můžete třeba poslat do Slacku nějaký jako výsledek, co to jako oskenovalo. Mimo to, tak to právě má i detailní přehled všech jednotlivých vulnerabilitek, které tam jsou. To si myslím, že je jako úžasná věc, protože přesně naši vývojáři dlouho bojovali s tím, aby byly image zabezpečený. Co si budeme, jako určitě vývojář prostě nebude pulovat každý image manuálně, aby si ho u sebe lokálně otestoval, já nevím, nějakou Claire nebo přesně tím Trivy. Takže tohle ten problém vyřešilo do značné míry.
A ze strany vývojářů nastala velká spokojenost tím, že se podívají na krásné barvičky a vidějí, jestli je něco červený nebo zelený. A další věc, která pro nás je adminy, taky si myslím, je důležitá, tak extenzivní logování. Harbor se skládá asi z 11 kontejnerů a každý má nějakou svoji funkci. A v zásadě každý z nich tak má oddělený, separovaný logování. Všechny vlastně záležitosti, které člověk potřebuje řešit, ať už je to nějaká proxina nebo workery nebo cokoliv, tak je poměrně snadný vyhledat v lozích. Pracuje se s tím docela příjemně a relativně jako efektivně, protože hardware docela jako je ukecaný, ale ne zas tak moc, aby vám jako zahltil úplně ty logy, ale zároveň vám řekne to, co potřebujete vidět, proč něco nefunguje. Aspoň většinou. Tak, další hezká fíčurka, ke který ale budu mít potom i připomínku, takže zrovna tohle je jedna z těch věcí, který vím vyčtu, ale je to perfektní věc, že jste schopný prostě mít i několik separovaných instancí a mezi nimi si můžete synchronizovat data pomocí replikace. Je to super. Je to i vlastně, funguje to samozřejmě jak mezi Harborem a Harborem, tak to funguje i mezi Harborem a jinými registry. Ten seznam je širší, netuším, který všechny to podporuje, ale ty nejznámější tam většinou jako jsou, co byste pravděpodobně mohli chtít používat. Samozřejmě Docker registry rozhodně. Je to hodně extenzivní nástroj, můžete si ho určitě upravit způsobem, který vyhovuje vám. Jinak, což je hrozně zajímavý, můžete reagovat jako i na pull, i na push, to znamená, že jako flexibilita těch operací tam je velká. A co si myslím, že je hodně zajímavý, tak je event-based replikace, kdy v zásadě můžete mít třeba 3-4 instance, můžete do jedné napušovat nějaký image a on se vám vlastně na základě toho, to, jestli do téhle instance pušne, tak ona trigne vlastně to, jestli to rozreplikuje na ty ostatní. Jo. Takže to třeba, to jsme měli my, tak vlastně jsme měli 3 instance u nás. A byly samostatní, reálně se ale pušovalo do všech. A tímhletím, jako samostatně, tímhletím způsobem to vlastně řešit nemusíte, prostě to pošlete na jednu z nich a oni se to mezi sebou vyřídí. Jo. Krásná věc. Řeší to taky problém třeba s údržbou. Takhle jste schopni schodit jednu instanci, když ji máte víc, a když hodinu, dvě nepojede, vlastně se nic neděje, protože ty data pak doreplikujete. Zkuste toho dělat Docker registry. to opravdu není příjemný zážitek. A samozřejmě jako manuální spuštění, periodický běh, tak taky klasický cron. Jo, tak super, pouštět to prostě jenom za den, kdyby se třeba náhodou něco stalo, nějaký image se třeba nezreplikoval nebo něco, tak prostě jen tak pro jistotu. Tak, další krásný bodík, údržba. Opět, Docker registry žádnou velkou údržbu v sobě integrovanou nemají. Je tam nějaký garbage collector imageů bez tagů, ale to je asi tak, myslím, že všechno. Tady opravdu máte opět extenzivní nástroj na správu tagů a retenci imageů. Díky tomu jste schopni prostě zajistit, že se imidži nesmažou po určitou dobu, nebo že se bude držet určitý počet kopií. A umí to dokonce i wildcardy, takže jste schopni vytvářet pravidla tak, aby to prostě flexibilně třeba vývojářům zůstávaly nějaké image déle než jako jiné. Třeba pokud mají, neříkám produkční, ale třeba pokud máte víc vývojových prostředí, máte víc týmů a do nějakého týmu dodáváte nějakou část svých aplikací, tak je asi nechcete jako denně furt taky obnovovat, tak tady vám třeba můžu vydržet třeba 14 dní měsíc, jak budete potřebovat. Čiže jako to má výhod spoustu. A co jediné omezení, které tam je, tak vlastně projekt může mít maximálně 15 pravidel, což zase projektem je to, ta část názvu toho image před lomítkem, jo, takže klasicky třeba prot a něco. A tak tam těch pravidel může mít maximálně 15, ale v zásadě to není až taková komplikace, protože vy můžete stakovat do těch jednotlivých pravidel vlastně víc třeba filtrů, řekněme, nebo jak to říct. Jo, pokud máte nějaký prefixy, dáte třeba 4 do 1 pravidla, to je v zásadě, pokud potřebujete, tak jako 15 pravidel si myslím, že je docela dostačující, abyste vychytali většinu potřeb svých vývojářů. Jasně, garbage kolekce, taky super věc. Prostě čistí si to logy, udržuje si to poměrně kvalitně podvozek, aby to bylo v pořádku. Tuším někde verze 2.4, tak tam měla nějaký leak. Úplně to neudržovala, bopnala jedna kramka, že to neuklízelo jako z paměti a jednak to tam zůstávalo i na disku. Tak myslím, že v té novější verzi to je jako opravený, takže doporučuji upgradeovat, pokud někdo z vás používá, to je tu starší.
No a garbage collector systémových logů, tak zase to jsem teď řekl, tak to je ano. Je to menší feature, ale je to příjemný, že nemusíte řešit nějaký logrotate na pozadí a takovéhle věci, když už vám to někam vchodí do systému, nebo to teda nelogujete do něčeho inteligentního, máte to na file systému, tak aspoň tohle to se vám o to jako postará, no. Že to vyčistí. Tak, REST APIčko. Jak jsem říkal, je to kompatibilní s klasickým Docker API, ale zároveň to má svoje vlastní poměrně extenzivní APIčko, kterým jste schopni vlastně vytvořit v zásadě cokoliv, co se nastavení a hardware týče. Není to úplně intuitivní, je tam s tím několik komplikací, o kterým se budu věnovat za chvíli, ale určitě jako je příjemnější, než vyklikávat něco v GUIčku, tak mít napsaný nějaký skriptík nebo něco, co vám to automaticky vytvoří. Takže tohle 100% funguje. A co je právě perfektní, tak mají integrovaný Swagger, ve kterém si vlastně můžete právě přes to webové rozhraní i veškeré ty REST API komandy vyzkoušet, parametrizovat a zároveň vám to i vyplivne, výsledek, tak jak by měl vypadat nějaký ten třeba curl nebo něco takového, co používáte. Takže už jste schopni jen to lift and shift hodit někam, kam potřebujete do skriptu, upravit, aby to bylo nějakýma proměnýma na místo statického stringu a v zásadě už jedete. Jako. Super, jako za mě pěkná věc. Je to přehledný a rychlý. Na prototypování určitě super. Ale tím se dostáváme k těm horším věcem. REST APIčko to má krásný, ale reálně dokumentace tam není žádná a dokonce jsou tam i nějaké jako problémy, že ne všechny ty věci v tom APIčku třeba fungují stejně. Když to vezmu po pořadě, dokumentace je naprosto tragická, v zásadě tam máte jenom jako nějaký základ, kdy vám to řekne, jak to spustit, ale to, jak se to dá nastavit a jaký všechny možnosti tam jsou, tak člověk vlastně v zásadě buď na to přijde omylem, anebo při hledání nějakého problému jako na GitHubu, kdy někdo se na to zeptá. Tak ano, tohle je jedna z věcí, kterou hodně podcenili a mají hodně jako co dohánět. Dokonce je vtipný, že současná verze, kterou teď 2.8.1, tak když se otevřete normálně jako jejich GUIčko webový rozhraní, tak vás furt odkazuje na dokumentaci verze 1 něco. Takže jako, mohli by si to aktualizovat, aby to asi odkazovalo na současnou dokumentaci. Nejhorší problém, na který jsem narazil, a to jsem právě předtím zmiňoval, týká se to replikace, tak je skutečně problém, že replikace nefunguje tak, jak by měla. Vývojářem jsem to dokonce psal, zakládal jsem na to issuečko a vlastně zase mi to zamítli, ať si to vyřeším sám. Problém je, že když zreplikujete víc jak jeden image v repozitáři, tak se nezreplikují v původním pořadí. V zásadě se to replikuje prostě na bázi, kdo dřív přijde, ten dřív mele a reálně vám to zreplikuje klidně latest image jako první a ty ostatní budou vlastně podle hardwareu tím pádem novější, takže když pak spustíte retenční pravidlo na mazání starých imageů, tak vám to klidně smaže latest, jakože považuje za nejnovější image. Je to problém, který nechtějí řešit, podle mě to problém není, když mi přijde, že jako když vám jedna feature rozbíjí jinou, tak je to asi špatně, ale řešení není, z jejich strany řešení si musíte napsat vy a je to zásah do databáze. Musíte si prostě manuálně přeházet. Když to vezmu takhle, každý image sobě obsahuje metadata o tom, kdy byl vytvořený. Takže byste schopni vytáhnout tyto metadata a vlastně říct hardwareu, kdy ten image byl vytvořený tím, že mu prostě přepíšete databázi. Jo, je to hnusný, ale je to jediný funkční řešení, který jsme našli. A je to ještě o to hnusnější, že se rozšířují funkce hardwareu a přibývají tam nový, tak vlastně upravujete čím dál víc a víc dat, protože to není jedno místo, je to asi 6 různých míst, na kterých se to musí upravovat, aby to vlastně vůbec fungovalo. A je tam ještě další nebezpečná věc, a ta se týká hlavně toho REST APIčka. Ne všechny ty API komandy, které tam jsou, tak byste vůbec měli používat. Ono totiž jsou tam, myslím, že zrovna se to opět týká těch retenčních pravidel, spíš než replikace těch retenčních pravidel, tak retenční pravidlo je v zásadě jako samostatný objekt. Vy, když vytvoříte nějaké jako retenční pravidlo, vytvoří se z něj záznam databázy a funguje to jako samostatně, ač to v pohledu subujíčka vlastně není vidět. REST APIčko vám umožní tohleto pravidlo smazat, takže objekt jakoby zmizí, ale IDčko toho objektu už může být přiřazený nějakému repozitáři nebo něčemu, co tam máte, a v ten moment vám vyplivne krásně server, internal server error, protože jste rozbili databázy a on počítá s tím, že tam někde tady že tam to IDčko někde má být. Jo. To IDčko někde i je, na několika místech pravděpodobně zůstalo,
Problém ale je, že vy ho fakt jednoduše nenajdete a opět musíte prolizat hodně API komandů a prolizat JSON, který to vyplivne, abyste našli, kde se to všude schovává, nebo prolizat samozřejmě databázy. Jo. Ale tady ty IDčka, to je právě problém obecně Harboru, že spustíte třeba skenování image, ono toho skenuje image, ale abyste zjistili, získali REST APIčkem výsledek, tak potřebujete IDčko toho skenu. Ale to IDčko toho skenu vám to nedá. Tady ty části musíte se podívat na úplně nějakýho jiný, už ani teďko nevím přesně, jak ten REST API command jako jmenuje, ale je to úplně někde prostě jinde u nějakého jako depozitáře nebo něčeho takového. Takže v zásadě skenujete image, ale hledáte IDčko skenu u depozitáře, abyste potom zase si vyžádali ten scan v úplně jiné části toho REST API. Jo, takže je tam prostě taková jako nekonzistence těch informací, s kterou se člověk musí naučit pracovat. Tak, jelikož jsem se prý rozkecal trošku víc, jsem očekával, tak budeme pokračovat asi. Poslední velká část tak je Harbor versus Cloud obecně. Jak jsem říkal, už tady těch obláčků máme víc. Myslím si, že je zajímavý podívat se na to, jestli se dá vůbec jako Harbor použít, jestli to je technologie zajímavá třeba právě z pohledu AWSka. Pro mě ty technologie nebo AWS, s kterým přicházím do styku pravidelně, tak to bylo zajímavé prostě z hlediska toho, že manažované servisy bývají drahý. Mohlo by se na tom ušetřit, zkoumal jsem to. Harbor doporučuje konfigurace, kterou tam máte uvedenou, to znamená 4 virtuální CPUčka, 8 GB RAMky, zbytek parametrů, ty jsem si tak jako domyslel, jsem si říkal, že prostě 2 TB imageů, nějakou historii, není tak jako nic nereálného. A nějaký 500 GB datový trafik, když prostě releaseujete. Nevím, jsou to čistě vymyšlené čísla, jen tak, aby bylo jako jednoduché na počítání. Důležitý ten poslední řádek, no long-term commitments. Většina manažovaných, respektive většina cloudů, tak nabízí nějaké slevy, když máte třeba, já nevím, se zakomitujete třeba na 3 roky, na 2 roky, že budete nějakou jejich servisu využívat. Ty výhody jsou různý podle způsobu využití a opravdu se to jako liší různě. Tohle jsem se vyhnul, většinou to, co jsem se pokusil najít, tak byly fakt jako surový čísla bez různých slev a co tam bylo. Takže skutečně ten druhý řádek, wild guesstimates, je to skutečně jenom naprosto jako z kalkulačky nějakých těch cloudů vytažený čísla bez, řekněme, ohledu na vaši infrastrukturu, protože moc to bude velice lišit podle toho, jak to využíváte. Jo, takže jen tak. Ale pro zajímavost si myslím, že tohle je docela dobrý na tom mrknout. V AWSku, když se na to podíváte, tak skutečně, kdybyste vystřelil jenom obyčejnou EC2 instanci, takže vlastně v zásadě VMko, tak jste schopný na tom nějaké peníze ušetřit. Není to zase takový rozdíl oproti ECRku. Jo, když si vezmete v potaz, že je to naprosto manuální řešení, které musíte nějakým způsobem udržovat, tak tam může být nějaký maintenance overhead a vlastně platíte za to silou toho zaměstnance, který se o to bude starat. Jo. Je otázka, kolik té práce bude, protože hardware je relativně bezúdržbová technologie, takže až na nějaký upgrade, tak si myslím, že by s tím problémy být neměly, ale nevím, jestli to tu cenu jako úplně vyváží. Fargate. Úplně takhle sám o sobě nevychází nejlíp. Z pohledu toho, kdybychom ho využívali jako součástně většího širší servisy, nebo více jako kontejnerů, by tam byly, mi to mohlo vypadat třeba jinak. Ale tomu se dostanu asi až pak na závěr. Jinak ale vidíte, že jako v AWSku by se to dalo řešit i tímhle tím stylem, že prostě uděláte EC2 instanci a běží to a jste schopni na tom nějaké malé peníze ušetřit. GCP, to vypadá trošku jinak. Jejich oficiální kalkulačka mi vyhodila tady ty číslička, což nejsem si jistý, jestli to je chyba, nebo jestli jsem špatně pochopil to, jak jejich kalkulačka funguje. Reálně prostě mi to vyšlo na $5,000 ročně za v zásadě klasický VMko. Což přijde mi to jako reálně nadstřelená cena extrémně oproti tomu CloudRunu, což je vlastně equivalent Fargateu. Je to manažovaná servis a teda většinou bývá dražší. Jo. Takže nevím, možná, že jsem někde udělal chybu v kalkulaci, reálně jsem to procházel několikrát, jednou našel jsem lepší cestu, jak tam vlastně naklikat tu storage a tady ty věci, takže jo, nejsem pravidelný uživatel GCP, takže pokud někdo víte, jak to funguje, tak už tak klidně doplňte, ale tohle je cena, kterou jsem u nich na jejich stránkách našel. Je tady vidět, že teda jejich artefakt v registry funguje podstatně lépe a je určitě užitečnější a hlavně tam je ten bodíček, je to multipurpose registry. To znamená, jste schopni to využívat jako třeba Nexus, že máte opravdu všechny možný package, všechno na jednom místě. Jo, a zase vám to šetří nějaký čas, nějakou práci, protože kdybyste chtěli dělat všechno jako takhle formou, já nevím, CNCF, tak budete mít hardware a další 10 věcí okolo a to musíte udržovat.
Tak. Conclusion. Nemyslím si, že existuje jednoduchá odpověď na to, jestli hardware používat nebo nepoužívat v cloudu. Myslím si, že existují use casey, kdy to je proveditelné řešení. Třeba hlavně, když budete mít nějaký velký Kubernetes cluster a narvete to do toho, tak v zásadě už pak budete platit jen za storage, protože ty CPUčka využijete na něco jiného a můžete vlastně jako, myslím, že se to sákne do těch nákladů. Pokud byste měli třeba zase naopak více různých účtů a chtěli byste vlastně do každého deployovat samostatnou instanci toho harboru, tak by to bylo možná nákladný, protože v zásadě platíte non-stop za nějaký storage, za nějaký jako CPUčka, který reálně možná ani nebudete využívat. Takže opět takové to o tom use caseu, když budete mít třeba fakt jeden účet, je to asi proveditelný, když jich budete mít víc. Jsou situace, kdy se myslím, že by to stále bylo relevantní, ale v mnoha případech by to mohlo být o hodně dráž. Jo. A opět jsou to fakt jenom wild guesstimates. Ty ceny se můžou neskutečně lišit podle toho, jak vlastně vy využíváte ten účet. Jo. Takže hlavně všichni víme, že ty ceny jsou hrozně obskurní v cloudu, že to je většinou dělané tak, aby to normální člověk nebyl schopný na poprvé spočítat. Až teprve, když tam tu službu spustí, tak zjistí, kolik to teda vlastně stálo. Tak jo. Tohle to asi přeskočím. Můj experience s hardwarem nebo jen tak jako v rychlosti. Je to pěkná technologie, myslím si, že se vyvíjí pěkně. Vývojáři dělají, co můžou. A nasadil jsem to, máme to několik měsíců, teď to krásně běží, jsme spokojení, nemusíme na to šáhnout. Takže doporučuji, pokud máte vlastní infrastrukturu někde mimo cloud, určitě to stojí za zvážení. No. Tak, já vám děkuji za pozornost a zeptám se, jestli jsou nějaké otázky. Yes, we have some questions. The first question is, what about high availability installation, dedicated DB UI notary? Kind of different from to what I see, so sorry. Okay, so high availability isn't an issue. It is possible to cluster harbors and, well, we have basically three separated instances that are just replicated. So you can have high availability done this way because we have a console that serves like a service discovery and the application doesn't care from which instance receives the data. So we have separated instances that are basically highly available. But Harbor itself does have some kind of replication internally that you can have like a master node and those other, I think they are able to replicate themselves. I didn't use this technology or this part of Harbor. The documentation isn't very well done in this matter. So yeah, it is possible. I didn't use it. And database, I guess you could use it's Postgres database, so you can make it highly available. It's not an issue. Thank you. Next question: Harbor versus GitLab registry. Yes, I think I know who asked that. It's someone in the room, probably. I personally never use them. From what I've heard, it's easy to set up GitLab registry, but is it managed service? I think it is. Having your own solution is flexible, I guess. That's the main takeaway. But sorry, I'm not able to compare them, really. What other interrogation services in addition to Trivi do you use and why? Have you tried custom self-made interrogation service? Nope, we haven't tried that. Again, if you have some service that does work, why would you write your own pieces of code that you would have to maintain? Trivi does work great. We are very happy with it. And I don't know. I don't see the reason to do it. Can the harbor be the proxy for part of images and the storage for other part, or there should be two instances to do so? It is possible to use it as proxy, although it's a little obscure. I don't think you can use it like a proxy for Docker Hub. You have to have a specific repository that's kind of works like a proxy or cache, but you have to know that it does exist and ask this specific repository for the images. So it's not like you would ask the instance if it does have the image. If it doesn't, it would, you know, download it for yourself. No, it doesn't work like that. So. Thank you. And the last question so far, Docker content trust signing or cosign? Yes, it is possible. It does have it. We don't use it. That's it. I don't think I can.
Perfect. Thank you very much. And we ended up exactly on time. Now there will be a 15-minute coffee break and we continue at 11. Okay. Thank you all.